Šuge, ruge, fuge, herka, hra, murja, gasa. Umřet, co pak je? Pomalu. Šuge, fure, gehe, hama, mura. Když chceš mluvit, musíš myslet. Porušila jsi svůj slib. Co? Slíbila slíze, že jí pomůžeš s kostýmem. Ona plakala, já taky plakal. A Maggie se smála. Je to ještě takový pišišlo. Oh, Lizin, kostým. Oh, umře, zapomněla jsem, tak mě to mrzí. Máš, chci, abys uznala, že jsi propadla automatům. Já vím, máš pravdu, Homere. Měla bych vyhledat odbornou pomoc. Ne, to je moc drahé, prosím, už to nedělej.